V mém talk show nastala výjimečná chvíle, protože tu mám vzácného hosta. Vítám vás na svém houseboatu, Rošan. Je to pro mě čest. Začněme, prosím. Můžete představit Kambodžu a její obyvatele? Protože je to krásná země, která ale v sobě nese rozpor. Strašný příběh Pol Pota a rudých Kmerů. So Cambodia for me is still a very beautiful country, even if there are Kambodža je pro mě stále velmi krásná země, i když tam byla válka a stále tam v současnosti vládne diktátor. And Cambodia is known as Kambodža je známá jako země usmívavých a jemných lidí. Peace. And it's known for jsem velmi hrdá na to, že jsem součástí této země, těchto lidí. So I'm very proud to be part of those of this country, of this people. Lidí, kterým se říká Kmérové. And but unhappily a toto jméno národa se stalo známější jako rudí Kmérové, tedy komunisté. Komunisté chtějí přebudovat možná celý svět a začnou jakoukoliv zemí. Chtěli by změnit civilizaci na divočinu. Já jsem měla zkušenost s Kambodžou. Ano, tady u nás máme taky nějakou konkrétní zkušenost, ale díky bohu to bylo mnohem méně tvrdé, mnohem méně hrozné než v Kambodži. Prosím vás, řekněte mi, jak je možné, že se tak milí a slušní lidé v Kambodži změnili tak, že se stali součástí té strašné vraždící mašinérie? Dokázala byste popsat nějaký moment, jak je to možné, kdy se to změnilo? Nebylo to ze dne na den, prostě dneska se vyspíme v pohodě a zítra začne ten strašný režim. Jak to bylo? Byl vnucen ideologickým vůdcem Pol Potem, byl žákem Mao Tse-tunga a od něj se všechno naučil. Chtěl dělat víc, víte, a rychleji než Mao Tse-tung. Ale on sám nemůže být úspěšný, musí vybudovat systém lidí, systém vojáků, těch, kteří mohou mučit ostatní. A to byli zase Kambodžané. Jak je to možné? Víte, tady v České republice se ptáme podobně, jak je možné, že skoro 80% Čechů bylo členy komunistické strany. Jak je možné to, co provedli tak lidé v tak krásné zemi, jako je Kambodža? Zlý diktátor je na začátku, změnil pravidla, změnil systém, ale potřebuje lidi, kteří ten systém akceptují, kteří ho chtějí využívat, kteří chtějí být těmi vojáky, kteří chtějí být součástí toho systému. Myslím, že Kambodžané to nepřijali a to byl důvod, proč vznikla vražedná pole. Všichni ti lidé byli zabiti na vražedných polích, protože se odmítli připojit k celé té hrůze. Byla tam jenom malá skupina lidí, co se k diktatuře přidali a ti, jak víte, byli velmi fanatičtí. Následovali tu utopickou komunistickou ideologii a stali se velmi radikálními. V každé zemi na světě, když zavedete diktaturu, tak se lidé bojí a zdánlivě poslouchají, ale je to jenom proto, aby přežili. Vůbec to neznamená, že chtějí podporovat, co se děje. Even after that, the communists still keep on,
A komunisté i dnes stále pokračují a snaží se zavést tu diktaturu, i když už méně tvrdě. Rozumím, ta snaha je méně strašná, než by mohla být. Ano. V jednom z rozhovorů, které jste měla v České republice, jste zmínila, že systém zabíjel i kvůli lásce, že když někdo někoho miloval, byl zabit. To si nedovedu představit. Jak to bylo? Komunisté chtěli přebudovat svět rokem nula. Rok nula znamená, že musíte všechno zničit a donutit lidi, aby začali čistě, nulou, ničím, bez čehokoliv z minulosti, bez civilizace nebo kultury a taky bez myšlení a cítění jako člověk. Without thinking and feeling as a human, so they were forbidden everything. And then at that time, všechno lidské bylo od začátku zakázané. A spoustu věcí můžete řídit rozumem. But as a human, you can't control your feeling. Ale jako člověk nemůžete ovládat své city. To znamená lásku. Hodně lidí bylo zabito, protože se milovali. Milovali své rodiče, jejich děti by chtěli být s rodiči, nebo rodiče chtěli vidět svoje děti, které vojáci klidně zabili také. Znám příběh mého strýce. Řekl mi to, protože jsem mu byla blízká. On prostě miloval jednu ženu a nedokázal to ovládnout. Ale nesměli se stýkat, tak se na ní chodil dívat a byl zatčen, protože někdo udal, že se do té ženy zamiloval. To je hrozné. Ano, je to hrozné. Ale chci o tom mluvit, svědčit o tom příběhu, protože nic vás neudrží při životě, když nemáte lásku. Když jsem přežila a vrátila se z vražedného pole, bylo to pro lásku k mé matce. My jako děti jsme se nestarali o žádnou materiální věc nebo o budoucnost, o nic. Viděla jsem jenom, že když budu mrtvá, tak bude moje matka hodně trpět. A tak jsem se držela pro lásku k ní, aby jí ze mě nebylo smutno. A snažila jsem se přežít. Poučení je, že jediná láska nás motivovala k přežití. Dalším důvodem zabíjení lidí v Kambodži za Polpotových časů bylo vzdělání, inteligence. Oni zabíjeli všechny, jestli to můžu říct jednoduše, všechny chytré lidi. Jak to fungovalo? Jak to bylo organizované? Bylo to velmi, velmi jednoduché. Prostě zabíjeli. Prostě vzali lidi z univerzity a začali od A do Z. Ano. Protože myslící lidé, chytří lidé nebo vzdělaní lidé dokázali rozpoznat, že to, co se děje, není dobré. At that time, to be survive, we
Abychom v té době přežili, museli jsme skrývat svou skutečnou identitu a chovat se jako nevzdělaní lidé. Pak nás přijali. As ignorant people, then they accept us. My uncle, who was killed because he loved. Můj strýc, kterého zabili, protože miloval ženu, udělal všechno proto, aby utajil, kým byl. Byl studentem práv. Byl mu 22 let, učil angličtinu a karate. Před dobou rudých Kmérů měl hodně žáků. Měl hodně studentů. Na jeho hodiny karate chodila spousta lidí. So he, you know, he was very a strong man. Víte, on byl velmi silný člověk a když ho zatkli, tak přišli dva malí teenageři a on šel s nimi. Mohl se bránit jako karatista, mohl je klidně oba zabít. Ale kdyby to udělal, znamenalo by to, že by pak celá rodina byla zabita. Takže bez odporu přijal, aby ho zabili a tím zachránil rodinu. Promiňte, ráda bych se držela tématu. O čem byla vaše otázka? O zabíjení chytrých lidí. Ano, o zabíjení chytrých lidí. Myslím, že jste mi na to odpověděla. To je odpověď. Víte, spousta chytrých, velmi chytrých lidí na začátku podporovala komunisty. Když se pak ale rudí Kmérové dostali k moci, mnoho našich studentů z Francie se vrátila do Kambodže, aby obnovili zemi. Opravdu věřili v konec občanské války. Ale když přijeli na letiště, poslali je vojáci do vězení, do centra S21 a zabili je. And to be killed. The S21 center was the centrum S21 bylo vězením pouze pro kádry, pro vzdělance, protože obyčejní Kambodžané, kteří byli v té době zatčeni nebo zabiti, ani nebyli ve vězení. Cambodian people who were arrested or killed at that time, they were not been in jail. For me the whole Cambodia became a jail. Pro mě se celá Kambodža v době rudých Khmerů stala vězením. And I live in the Khmer Rouge time. For me víte, pokaždé, když vyplňuji formulář, abych požádala o vízum do nějaké země, ptají se mě, jestli jsem byla trestaná, jestli jsem už byla ve vězení. Musím se pokaždé zastavit a přemýšlet, jestli mám říct, že jsem byla ve vězení nebo ne, protože za rudých Khmerů jsem to zažila. Všichni v Kambodži byli ve vězení. Celá země byla jeden pracovní tábor. Tady je velmi důležitá fotografie na zadní straně DVDčka. Jak jste se setkala s tehdejším prezidentem Kieu Sampanem, řekl jsem správně to jméno, který byl jedním z architektů zabíjení. Jaké to bylo setkat se s tímto člověkem? To je velmi dlouhý příběh, protože mi to trvalo věčnost, abych dokázala přijet bez obvinění.
aby mě přijal a abych byla v jeho domě. Zero fault to be accepted by him and to be in his house and film him for around 2 weeks. So these pictures. Natáčela jsem s ním rozhovor asi 2 týdny. Face to face. Z toho tyto fotky, kdy jsem tváří v tvář. Já a Kyew Sampan. And Kyew Sampan was doktor ekonomie z velmi renomované univerzity v Paříži. Very renowned university in Paris. And he didn't believe journalists. On nevěřil novinářům, nevěřil západním novinářům, nedovolil vám klást otázky, řekl, že chce mluvit a vy můžete jen poslouchat a natáčet. Bylo to tak? Ano. Because I am a survivor. Protože jsem přeživší z jeho režimu a být přeživší znamená, že jsem se dozvěděla o tom, co Rudí Kmérové mají rádi a co nenávidí. I learned about what the Khmerus like and hate, because they kill any. Zabíjeli všechny lidi, každého, kdo byl ovlivněn nebo kdo byl v kontaktu se západními lidmi. A když věděli, že jste novinář, tak to pro ně znamenalo, že můžete oznámit ty špatné věci, které dělali. Myslím, že komunisté dobře vědí, že všechno, co dělají nebo dělali, je špatné. Proto nenávidí novináře. Kdyby dělali všechno dobře, dovolili by novinářům, aby přišli a mluvili o nich. Znáte pozici novinářů v Rusku nebo v Číně? Čína nenávidí novináře. Když nenávidíte novináře, to znamená, že už jste se provinili něčím zločinným. So I have to hide my own identity. Proto jsem musela skrýt svou vlastní identitu jako v době Rudých Kmérů. Opravdu jsem přijela před Kyew Sampana. Řekla jsem, že nejsem novinář, ale jen jsem studovala ve Francii jako on 7 let na univerzitě. Víte, když odhadl můj věk a věděl, že jsem pak studovala na univerzitě, bylo pro něj nemožné, že jsem přežila v jeho režimu, protože v té době byla škola zakázána. A když skončila doba Rudých Kmérů, přišla velmi dlouhá invaze vietnamské armády v Kambodži a spousta lidí ještě pořád nemohla začít studovat. Já jsem musela z Kambodže utéct do uprchlického tábora. Odtud jsem se dostala do Francie, kde spousta lidí v mém věku už nemohla jít do školy, protože tam sledují věk. Takže jsem snížila stáří v dokladu totožnosti a byla jsem přijata. To způsobilo, že si Kyew Sampan myslel, že jsem možná nevzdělaná Kambodžanka, která nevěděla, co se v té době v zemi dělo. A já jsem přijela jen a jen zjistit, co se v té době stalo. Řekla jsem mu, že celou dobu, kdy jsem slyšela evropské lidi mluvit o Rudých Kmérech, říkali jen špatné věci, tak jestli bych chtěl něco dodat.
I heard only bad thing. If I would like him to add something again that. Yeah, from the opposition. Jasně, z opačné strany. So I think he would like to use me. Ano, a tak jsem myslela, že by mě chtěl využít k tomu, aby ospravedlnil, co by chtěl, aby popřel cokoliv. A protože jsem žena, měl dojem, že může vše kontrolovat. Řekl, že na moji kameru nakonec neodpoví na jedinou otázku, nechce, abych mu kladla otázky, že ho prostě jen můžu nechat mluvit a to je všechno. Told me that he didn't want me to ask the question. The only question is just let him talk, and that all. My experience is that. Moje zkušenost je taková, že skoro nikdo, kdo dělá špatné věci, by neřekl, ano, dělám špatné věci. Pokaždé si to nějak vysvětluje jako nutnost, jako důležitou věc, jako něco dobrého pro ostatní, pro svět. Vysvětloval svou činnost stejným způsobem, jak je to dobré, jak je to důležité, jak to musel dělat, aby pomohl ostatním lidem. Mluvil takhle? Ano, když jsem před ní přišla, řekl ve své výpovědi to stejné. Oponovala jsem. Říkáte, že jste to nevěděl. Tak jestli byste mi mohl vysvětlit, co se stalo? Jak to, že jste to nevěděl? A on řekl, že samozřejmě byl prezident, jezdil v té době všude po Kambodži, protože navštěvoval i pracovní tábory, ale řekl, že viděl spoustu lidí pracovat a že všichni ti lidé byli hrdí na to, že každý den pracují třeba při stavbě hrází. All those people were proud to work every day in by building the dike. Yes. And you through this kind of talk, you can understand that. Díky takovému rozhovoru můžete pochopit, co všechno popíral, že nechtěl vidět výsledek všech těch nucených prací. Of all of those work. Because that I would like him to say that. Chtěla jsem, aby řekl, jestli se cítí být zodpovědný za výsledek. A on řekl, že ne, že se necítí být zodpovědný. A on řekl, že ne, že se necítí být zodpovědný. Prý byl velmi překvapen, když se o několik let později v dokumentech v televizi dozvěděl, že ze jeho prezidentství bylo mnoho lidí, kteří umírali. Víte, řekla jsem mu, že je to jako v rodině. I když třeba nevíte, že vaše děti jsou velmi hubené, slabé a umírají z nedostatku jídla, pak vy jako rodič se nemůžete vymlouvat. Já nevím, že moje děti zemřely hladem tím, že se s nimi špatně zacházelo. As a parent, you couldn't say that. Oh, I don't know that my children become they are dead. By hunger, by being bad treated. If they are die, you are responsible. Pokud zemřou, jste za to zodpovědní vy, protože se o ně nestaráte. Takže pro mě, i když tvrdil, že nevěděl, co se děje, tak je vinen. Je vinen už tím, že se nesnažil vědět, co se za jeho vlády dělo. Určitě ano, souhlasím. To není možné. It is impossible. But I think he
Myslím, že on to dobře věděl. Je chytrý člověk. Neřekla bych, že by francouzská univerzita mohla dát doktorát někomu nemocnému a úplně šílenému, aby nevěděl, co se děje, aby nevědomky takhle zabíjel lidi. To by pak univerzita nechala dostudovat někoho úplně šíleného a hloupého. Možná by ale měli na té univerzitě zvážit, jestli dali správně doktorát všem svým studentům. Kieu Sampan určitě není jediný doktor ekonomie nebo něčeho jiného z francouzské univerzity, který, když se vrátil do své země, se stal diktátorem. You gave him a feeling of advantage in front of you to. Dávala jste mu před vámi pocit výhody, aby měl dojem, že může situaci ovládat, že je v bezpečí, že ta paní, co sedí před ním, nic neví, takže vás může ovlivňovat. To byla jeho pozice. A na konci jste mu řekla, jak to je. Byl to pocit pomsty, když jste mu řekla, vím, že lžete. Jaká byla ta situace? Řekněte mi to. Situace je taková, že když jsem se stala filmařkou, uvědomila jsem si, že moje kamera je zbraní, jak se dostat k pravdě. Prostě s mojí kamerou už jsem věděla, že se dostanu k pravdě a pomstím se mu. Když mě přijal, abych natáčela, aby ho nechala mluvit, tak chtěl vytvořit svůj příběh pomocí mojí kamery. Ale on nepochopil jednu věc, že ta kamera mi patří. Je moje vlastní. Já rozhoduji. I came to his in his house. My camera. Když jsem přišla k němu domů, myslel, že moje kamera je jako jeho tuška, kterou když byl prezidentem, přikázal cokoliv. Zakázal dětem chodit do školy. Ale já jsem přišla před něj, abych popsala historii, namísto toho, co chtěl zkreslit on. Nevěděl, že kamera je zbraň, kterou dělám svou pomstu. To je dobré. Víte, pro někoho jako já, kdo to zabíjení přežil, tak když jste před tím katem, jako člověk máte myšlenku na to, že ho zabijete. Ale jako člověk, který není zločinec, nemyslíte jen na akt pomsty. Myslíte i na to, co bude potom. Přemýšlíte o následcích. Přemýšlím. Přemýšlím, že když někoho zabiji, zabiji i sebe, svůj následný život. Honest people, you can't live
Člověk nemůže žít, když má na rukou krev. A mne trápí už to, že mne napadlo, že někoho zabiji. Že někoho zabiji, i když to byl kat. Tak jsem se rozhodla a zvolila jsem nejlepší řešení. To znamená říct a šířit pravdu. On chtěl úplně změnit historii Kambodže tím, co vytvořil spolu s rudými Kméry. S mojí kamerou jsem opravila jím vytvořenou pokřivenou historii. S mojí kamerou jsem opravila jím vytvořenou pokřivenou historii. Chtěla říct úplně falešný příběh a já jsem po tom rozhovoru s ním vysvětlila a zdůvodnila, jak to bylo doopravdy. Podle mne se nemusíte s nikým dohadovat, když lže. Nechat ho. Nechat ho mluvit. A pak můžeme analyzovat, co řekl. Moji odpověď na to, co řekl, jsem vysvětlila ve svém dokumentárním filmu. Asi není správné, že jsem mu neodpověděla hned, ale myslím, že není nutné dohadovat se s někým, kdo nechce. S někým, kdo vás nechce ani poslouchat, jenom ztrácíte čas. Rozumím. I v životě, když tě někdo chce pořád nenávidět. Není čas říkat, nemůžeme si povídat, mám nějaká témata. Přesně tak. Myslím, že on vás nežádal, abyste ho soudila. On vás žádal, abyste mu otevřela dveře, aby mohl lhát, jak chce. Soudit ho mohou diváci vašeho filmu, je to na nich. Mohou. Právě proto, že spousta lidí, dokonce i lidé, kteří nechodili do školy, mohou posoudit, jak je tento druh lidí vinen. Když jsem dokončila svůj film, promítal se v kině v Paříži a byl tam právník z tribunálu, kde soudili vůdce rudých Khmerů. Přišel a požádal mě, abych vzala svůj film jako důkaz u soudu. Tehdy jsem nechtěla, ne proto, že bych nechtěla spolupracovat, ale protože to ještě bylo velmi, velmi osobní. Až o několik měsíců později jsem svolila, že ho může použít, takže se stal důkazem u soudu. Ale uznávám, a je to důležité, že jsem ho vůbec nepřipravovala pro tribunál. Prosím vás, paní Rošán, mám osobní otázku, omlouvám se za ní. Věříte v Boha? Já vůbec nevěřím. Jak to říct? Soud z vůdcí rudých Khmerů nutí Kambodžany, aby o té době mluvili. About that time, it's yeah. Like a tribunal of pedagogic mm-hmm.
Je to proces, který má lidi přimět, aby si tu dobu připomínali, přemýšleli o ní nebo o ní mluvili, protože bez tribunálu se nikdo neodváží o té době mluvit. Je důležité o tom mluvit, rozhodně ano. Ale jestli dovolíte, měl jsem na mysli Boha, Boha nad námi. Aha. Kdybych nevěřila v diktaturu jako kambodžský komunista, tak bych mohla říct, že věřím, ale... To je to, na co se chci zeptat. To je ta výzva. V takové situaci jsme se hodně ptali Boha. Modlili jsme se každý den. But there was not any God come to save us. Ale nepřišel žádný Bůh, aby nás zachránil. Jako oběti jsme se v té době snažili hodně modlit k Bohu. Ale bylo to k ničemu. Ne, já nevěřím. No, I don't believe. Yeah. And do you think that the world has logic? A myslíte si, že svět má svou logiku? Že svět vůbec má svůj vnitřní logický systém, který dává hodnotu tomu a smysl, že lidé žijí, že se snaží něčeho dosáhnout? Existuje podle vás nějaký systém nad námi? Něco, co byste mohla cítit jako motiv, jako motivaci? God is good to help you for your psychology. Bůh je dobrý, aby vám pomohl pro vaši psychiku, abyste měli naději. Víte, já říkám, že nevěřím v Boha, ale doma mám spoustu sošek Budhy, sošek Ježíše Krista, hinduistických sošek. Mám jich hodně, protože mě to uklidňovalo. It's a meditation, and it's make human. You have to believe for something to have. Člověk musí v něco věřit, aby měl řád nebo aby měl skupinu, kde se lidi navzájem respektují. To have a group, to respect each other, yeah. And you need a leader. Mm-hmm. Lidi potřebují vůdce. Je velmi dobré věřit v něco, na co si nemůžeš sáhnout. Opravdu věřím, že je dobré v něco věřit, ale jestli v Boha, v to jedno jméno, to nevím. Ptala jsem se po něm, volala ho, ale nesetkala jsem se s ním. Okay. A věřím, že vy jste se ptala hodně. But you know, I make a lot of research about my belief. Víte, hodně jsem zkoumala svou víru, protože v mé kultuře, v mé rodině babička z matčiny strany hodně věřila v buddhismus. A v rodině mého otce, ten zase pocházel z Indie, z Pondicherry. Tam byl důležitý islám. In my father family, he was from India, Pondicherry, and he was a Muslim. Yeah. And I respected when I was a child, when I went to my father. Když jsem byla dítě, když jsem šla do rodiny svého otce, snažila jsem se následovat muslimskou cestu. Když jsem šla do rodiny své babičky, respektovala jsem Budhu. Když jsem přijela do Francie, naučila jsem se být velmi dobrá křesťanka. V Kambodži jsem žila jako někdo, kdo má respektovat kulturu, kam přijíždí. So when before I arrived to France, I was in a refugee camp. I went. Takže když jsem před příjezdem do Francie byla v uprchlickém táboře, chodila jsem tam skoro každé ráno do kostela, abych se připravila na svůj příjezd do Francie. Respektovat.
pochopit místní. Jako buddhista, když někam přijedu, mám respektovat Boha, kterého místní respektují. Takže abych byla přijata Francií, musím se naučit francouzsky a naučit se také, v co místní věří. To neznamená být křesťanka, ale musíte spolupracovat se všemi věřícími Francouzi. Rozumím, dobře. Věřím každému Bohu. Nakonec je vlastně jeden. Je mi líto, že to říkám a spoustu lidí mě může odsoudit, že to není dobré. Ale já vždy respektuji místo, kam jsem přijela. Víš, animističtí lidé, to, čemu já taky věřím, animisté, když přijdou do lesa, musí respektovat každý strom na tom místě, každou bylinu, zvíře, protože oni jsou duchem a bohem toho místa. Takže i když něco hodím nebo vezmu list nebo něco dělám, musím se modlit. Prosím tě, božstvo nebo bože tohoto místa, přijmi mě nebo odpust mi, když dělám něco špatného. I když tě neznám, vím, že přicházím na tvé místo. Ty jsi můj vůdce, ty jsi ten, kdo tu řídí můj život. Takže si myslíte, že ta síla, která nás vede k tomu, abychom žili dál, abychom budovali rodiny a vztahy, je to práce? Je to láska? Jak jste na začátku zmínila, že láska mezi vámi a vaší matkou vás nutila přežít všechny ty hrozné časy? Co je tedy tou silou? Ta síla je pro mě jako Bůh, jestli máte svého. Musím říct, že když věřím v Boha, myslím, že mám ráda všechny bohy, protože všichni bohové nás učí lásce. Věřím v lásku. To znamená, že láska mi pomáhá, abych přežila. Když jsem se udržela naživu, bylo to jenom proto, aby moje rodina, moje matka, moji rodiče, aby byli šťastní. Maminka říkala, že nejdůležitější věc, dcero, je zůstat naživu. Jestli budeš mrtvá, já, matka, budu velmi, velmi smutná a zabiju se. Takže abych udržela matku naživu, musím přežít, musím být živá pro ní. Takže máte pravdu. Láska je můj Bůh. Dává mi spoustu síly a energie žít a pracovat a také mluvit, abych svědčila o tom, jak tě láska udělá silnou. Make you strong. Mrs. Roshan, thank you very much for. Paní Roshan, moc vám děkuji za vaše otevřené odpovědi, za rozhovor, který jsme spolu mohli vést. Prosím, pomozte mi, jak vám mám projevit úctu, jakým způsobem, buddhisticky? Thank you very much. Moc vám děkuji.